Jsme tady podcast Sex, drogy, rock and roll, sex, drogy, vztahy. Zajímáme se, co chcejí opravdu ženy dneska. České ženy, mladé české ženy. A jdeme do ulic. Poprvé. Že jsem to nedělal. Tak uvidím, jak to dopadne. A je to zkouška audia taky. Tak uvidíme. A zkouška o něm. James Dean, pojďme ho najít. Party people. Welcome to Prague. Tyvo, konzil. Vy se pak osmělíte. Ona je tak... Prostě ostatní třeba nikdy nechovali, že projevoval větší zájem. Měl ke mně respekt. A kdybys měl takovou vysněnou, s kterou bys chtěl zůstat do konce života, jaký by byly její tři hlavní, jako kdyby, jaký aspekty, cokoliv, co tě napadne? No, takhle z hlavy je teď na krása, rozum a věrnost. To je nádhera, tyvo, já to nemám co říct.